Tak, zdarec. Chtěl bych vyzdvihnout jedno téma. Takový aktuální, dlouhodobý možná. A stále bude pokračující. No, chtěl bych mluvit o trenérech tady v Česku a jejich způsobech, jejich vědomostech a v podstatě to nejdůležitější, o čem chci mluvit, je jak si vybrat trenéra, jo? Hodně lidí si myslí, že trenér by se měl vybírat podle jeho úspěchu, jeho výsledků a jeho formy. Tak, forma je super věc, proč si vybrat trenéra? Nicméně, to, že někdo má prostě, někdo udělá top formu závodní, vyhraje pět, no vole, kolik soutěží v kuse a je prostě braný jakože jen nová tvář kulturistiky tady v Česku, je prostě top, každý by chtěl mít jeho postavu, ale ve většině případů právě tyhle lidi jsou za A ektomorfové, za B genetický prostě talenti, za C cokoliv prostě do sebe bodnou, jakkoliv jí, všechno na ně funguje, jo? Tak, teď dám příklad. Když si vezmeš tohohle trenéra, který má top genetiku, stačí mu málo sypky a je úplně jedno, jaká sypka v podstatě a všechno mu dělá tu stejnou tvrdost, hustotu a prostě top formu, jo? Prostě říkám, genetický freak. Tak, ty, když jsi člověk, který je endomorfního typu, co nabírá do tuku strašně rychle, jakmile nedrží prostě 100% stravu, tak nabírá do tuku. A ty, když si vybereš trenéra, který žere 700 sacharidů denně, se na tom hubne, má cheat day, vole, každý týden, no víkend, celý má, prasečák, tak ty musíš vědět, že v 90% případů ten trenér umí pracovat se svým tělem, jo? Protože jeho trenér mu řekl, že má jíst tohle, tamhle, to, tamhle, to. Ale když ten trenér ti dá podobný jídelníček, co má on, a ty jsi endomorf, dejme tomu, začínáš dietu, tvůj trenér ti dá, dejme tomu, 300 sacharidů na den, jo? Dá ti málo tuku, třeba aby si jakože hubnul tuk, což protože tady v Česku jsou dementi a všichni si myslí, že když ti jde, prostě takhle, trenér, který ti dá prostě žádný tuky, no minimální tuky a hodně sacharidů a průměrně bílkovin, tak je většinou ten, co neumí vůbec s lidma pracovat, protože ten jednodušší způsob, jak někoho dostat do formy, vlastně za každou cenu, protože to vždycky bude fungovat v podstatě, ale už nemyslí na to, jakou to má hormonální odezvu, jakou to má psychickou odezvu a jak tě to domrdá v konečném důsledku, jo? Neznamená, že prostě musíš trpět od začátku diety, aby si měl formu. Není to vůbec pravda, nemusíš vůbec trpět, pokud máš správné informace, správné načasování jídla, sacharidů, tuku a to je ale teď mimo. Tak, když máš toho ektomorfa s top genetikou jako trenéra, který teď vyhrál všechny soutěže, neměl žádného klienta a ty budeš jeho první klient, jo? Tak, jsi endomorf, on ti dá do diety 300 gramů sacharidů a ty se ho zeptáš, jaký sacharidy mám jíst? A on ti řekne, bílou rejži, rácia a bílý brambory. Tak, ty jako endomorf budeš hubnout 100x pomaleji, než ten člověk, co ti to právě naordinoval, jo? Protože ty jako endomorf máš, prostě produkuješ hodně inzulínu, jo? Tím pádem ty potřebuješ ten inzulín zkrotit. A tím, že žereš bílý sacharidy v podstatě, ten inzulín akorát ještě zhoršuješ. Vystřeluješ ho furt, není stabilní
a nebudeš hubnout. A když jo, tak budeš hubnout strašně pomalu a s tímto způsobem budeš na konci diety úplně mrtvej a odebeš se totálně. Jo? Ten ektomorf, ten tvůj trenér, ale neví, že existuje nějaký glykemický index. Nebo takhle, každý ektomorf většinou odsuzuje glykemický index, protože si myslí, že na tom vůbec nezáleží, protože oni, když sežerou hnědou rejži versus bílou rejži, tak nepoznají jediný rozdíl. Jo? Protože oni mají tak dobrou citlivost na ty sacharidy, že jeden skurvený rácio chlebík jim naplní svaly. Ale tebe prostě ty rácio chlebíky, vole, vystřelí inzulín tak, že ti to ani ty svaly nenaplní, ale rovnou ti to přeteče a pojede to do tuku, jo? Takže to je jedna věc. Druhá věc je, že tyhle ty ektomorfové genetický neumí a nemají vědomosti o sypkách. Nemají vědomosti o tom, jak sypat, jak prostě pracovat s člověkem, který může mít gynekomasty, který může mít zvýšený prolaktin, který má prostě estrogeny, vole, jak na horský dráze, protože ektomorfové tohle nemají. To jsou takový ty lidi, co prostě nedrží, když nedržíš prostě vodu a nemáš prostě, nejseš takový ten typ, co oteče po čemkoliv, tak prostě v 90% prostě nejseš ten typ, co může dostat gynekomasty ze sypání. Není tak citlivý na gynekomasty, není tak citlivý na zvyšování prolaktinu. Tak to je prostě podle typu těla, jo? Prostě člověk, co je endomorfní typ nebo mezomorfní, tak tyhle ty věci, tyhle ty vedlejší účinky prostě bude zažívat. Dřív nebo později gynekomasty dostaneš, dřív nebo později prolaktin se ti zvýší, dřív nebo později zažiješ dalších x vedlejšáků, jo? Člověk, který je ektomorf, neumí radit člověku celý endomorf ohledně sypky. Vidím to každý den tady v Česku, jo? Nebudu zmiňovat nikoho jmenovitě, i když bych mohl, ale jak říkám, prostě já nechci nikoho se dotknout, ale prostě ty trenéři si myslí, že mají nějaký vědomosti, přitom mají úplnou píču, jo? Prezentujou se jenom lidma, který mají stejnou genetiku jako oni, funguje na ně všechno, co jim dají, a ty lidi, kteří už prostě na tu soutěž nedošli, protože, vole, nezubli, tak jim radši řekli, ať tam nechoděj. Nebo ty lidi, kteří se odebali psychicky z těch vedlejšáků, vole, z estrogenů, vole, v oblacích, z prolaktinů v oblacích a měli z toho deprese, vole, nestál jim čurák, mají gino, tak tyhle lidi už prostě o nich prostě už psát samozřejmě nebudou, jakože jsou to jejich klienti, že jo. To je logický. Tím pádem, rada na závěr. Vybírej si trenéra podle tvýho typu těla. Podle tvýho typu těla, podle výsledků jeho, podle zkušeností, který prostě si viděl, že má během těch let, co ho sleduješ, a během těch let, co prostě dává ty informace veřejně ven třeba. Podle tohohle si vybírej trenéra. A zároveň podle výsledků jeho klientů a s jakým typem klientů měl tu čest spolupracovat, jak prostě tlustýho člověka dokázal připravit na vysekanýho, jak prostě ektomorfa dokázal, který nemohl nikdy přibrat, během 3 měsíců mu dokázal dát nabrat 5 kg svalů. Jo? Musíš koukat objektivně. Nekoukej na to, jak ten člověk vypadá, že má úplně top kulturistickou postavu, protože věřte mi, že tyhle lidi to mají 100x jednodušší. Když máš prostě top genetiku, máš prostě top citlivost na inzulín a sacharidy prostě ti jdou jenom do svalů, spaluješ rychle tuk, máš rychlej metabolismus přírodně, tak tyhle lidi to mají úplně jednoduchý tento spor. Pokud umíš, naučíš se držet zdravou stravu, tak to je úplně na tom to jednodušší. To nejjednodušší, jo? Když prostě máš tu disciplínu držet zdravou stravu, trénovat chodíš pro zábavu, protože tě to baví, trénink si užiješ, jídlo si můžeš užívat taky, když ti to chutná, a k tomu, že ti to chutná, se dopracuješ dřív nebo později, ale to, co je nejtěžší na kulturistice, a ta disciplína, o který se furt mluví, jak si všichni myslí, že to je na talíři ta disciplína, tak to vůbec není. Přátelé, ta disciplína a to nejtěžší na kulturistice jsou steroidy.
zvládat ty vedlejšáky, zvládat mít den prostě rozložený jenom podle toho, kdy si co musíš bodnout, kdy jaký prášek si musíš vzít, jak máš zvládat ty vedlejšáky prostě. Když vidíte kulturistu před závodama a vidíte, jak je mrtvej, jak prostě je agresivní, jak je náladovej, jak je podrážděnej. Není podrážděný z diety. Každý člověk dokáže držet 70 gramů sacharidů a být na tom úplně v pohodě. Psychicky a ano, bude mít trošičku menší energii, ale není to vůbec žádný, není vůbec těžký tohle držet, nějakých 70 gramů sacharidů. A týpci tady brečí na kilu, ty vole. Ale to, co je na tom nejtěžší, je právě to sypání. Zvládat ty vedlejšáky, zvládat tu disciplínu toho, střílet do sebe 5 až 10 milíků obden do všech možných partií ve stejný čas obden, no každý den. To je na tom ten nejtěžší. A není to žádná dieta, není to žádný ráno kardio, odpoledne trénink. Tohle to jsou ty nejlehčí věci na kulturistice. Ta nejtěžší věc je zvládat psychicky to sypání. A kdo si za soutěžní přípravu se sypáním prošel, ví, o čem mluvím. A každý z kulturistů mi tohle dokáže potvrdit, i když mě budou tady za to video hejtovat, ale tak to prostě je. A teda rada na závěr je, vybírej si trenéra podle vědomostí, zkušeností a ne podle výsledků. Jo? Tak, užívejte den. Čus.